Dáme si kuriózní zranění fotbalistů, protože Marco Asensio z Realu Madrid kvůli jednomu takovému zvláštnímu zranění nemohl minulý týden nastoupit k utkání Ligy mistrů. Marco Asensio si svými výkony za poslední rok vysloužil nálepku budoucího tahouna Realu Madrid. Ve středu se ale do povědomí fanoušků zapsal i jednou bizarností. Marco si při holení nohou přivodil infekci. Kvůli vyrážce si nemůže navléknout štůpny, tudíž nemůže ani hrát. Asensio ale není jediným fotbalistou, který doplatil na neopatrnost v koupelně. Jeho krajan, brankář Santiago Canizares, před 15 lety přišel o světový šampionát kvůli padající lahvičce vody po holení. Ta se rozbila a jeden ze střepů mu přetnul šlachu v pravém palci na noze. Nebezpečí ale číhá na fotbalisty i v obýváku. Rio Ferdinand se díval na televizi s nohama na konferenčním stolku tak dlouho, až si natáhl sval. Alessandro Nesta zase celou noc hrál PlayStation, což vyústilo v přetržení šlachy v levé ruce a následnou operaci. Pozor by si profesionálové měli dávat i na své mazlíčky. Bývalý záložník Chelsea nebo Barnsley Darren Barnard 5 měsíců laboroval s vazy v koleni. Stačilo se rozčílit nad loužičkou, kterou doma udělal jeho pes, a pak na ní uklouznout. Obránce Sevilly Ever Banega před 5 lety doplatil na to, že na benzínové stanici dostatečně nezavrzdil svůj automobil. Ten se při tankování rozjel a Banegovi poranil kotník. Pochopitelně nejčastěji dochází k úrazům na trávníku, jenže Volkan Demirel pouze hodil dres nadšeným fanouškům s takovou vervou, že si přitom vykloubil rameno. Tak já začnu tím holením nohou. A myslíte si, že nějaký trenér v našem prostředí by to takhle vynes na povrch, jako to udělal Zidane, že to takhle dopodrobna popsal? Tak je otázka, jestliže už se to neobjevilo někde na sítích, tak to jenom jakoby potvrdili, ale nevím, no tak se asi to, i se u toho usmál, tak to vzal trošku s nadsázkou, no. Mně to přijde v našem prostředí taková jako až intimní věc, ale třeba to v tom světě je úplně normální, že on to řekl jako normálně, no tak si prostě, jako kdyby si holil tvář, tak on si holil nohy a prostě si způsobil infekci, tak já nevím, možná to takhle bylo, ne? Bylo to ještě hezký, že on si ještě u toho zpěl to Despacito. Takže taková milá... A ty jsi neholil nohy nikdy, jo? Já? Jsi hrál fotbal pod Jarabinským. No tak tam jsem v podstatě nehrál, o mě típnul okamžitě a to jsem ještě nebyl ani na stadiáku, típnul mě tam, jak byla konečná na špejkaře, tam jsme chodili hrát na ty rugbyový hole, že jo? Ale řeknu ti jednu věc, já mám kamaráda, letěli jsme do Thajska, a sadili jsme se prostě, že ten neumí ani slovo cizím jazykem. Přesto se všude domluví, funguje, ale my jsme si domluvili, že si tam musí objednat nějakou jinou snídaní než omelete. Přišli jsme ráno, frajer tam měl všechno, hele, servírka s ním diskutovala, ale ví tako, jo, jelelelele. A za to, že to zvládnul, si musel voholit v obočí. Není nic horšího u chlapa, než si voholí v obočí. Zkus si to někdy. Díky za ty. Budeš vypadat fantasticky. A mně je jedno, hele, mně se líbí, že se tomu Zizi prostě směje. To mě baví, to k tomu patří i ty fauly, ty simulace, to mě baví prostě na tom. Jo, no? Ale ještě k holením nohou. Je to běžné u fotbalistů, protože my jsme to rozebírali už ve studiu Ligy mistrů, kde byl Tomáš Ujfaluš a Marek Matějovský a oni říkali, že to je i praktická věc, že se ty nohy lépe pak masírují masérům každý den de facto, že se to líp tejpuje a tak dále. Tohle je pravda, určitě, když... Tamhle nám křičí takový malý dítě, tak doufám, že vás to neruší, pokračuj. Ne, neruší a navíc to je tvůj fanda, jemu se líbíš. Jo. No. Vypadá, že se mu líbím. No. Podívej se na tu maminku, ta se zase líbí Davidovi, hele. Říkej to, neříkej. No, Marta kouká. Jo, tu baví fotbal. Sigi mu se líbí. No. No nic, pokračuj. Z tohohle hlediska samozřejmě prakticky to je, na ty masáže, na tejpy, na tyhle ty věci okolo, to je to příjemnější. Asi v létě, ale já třeba osobně jsem to nikdy nedělal, mě to nevyhovovalo. Je to teď novinka, nebo už za tebe se tyhle věci dělaly? No to jsme se neholili, no. Já taky nepotřebuji, já nemám moc chlupy. Ale jak jsi říkal, to kuriózní zranění, jo. Tomáš Skouravý. Když jsem přišel do Sparty, tak když jsme šli na trénink,
hlavní stadion, tak vždycky jsme šli a on říká, pojď, jestli to dokážeš. No a kopal bodlem, zkoušel překopnout stadion. Samozřejmě jednou, že půjde bos, tak bum, bodlem, trošku něco s palcem, ty si vzal ten kelen a celý ho vypatlal na tu nohu. Takže týden nemohl vzít na sebe přesně tak ani štrupnu, ani boty a musel vynechat zápas. Radku, nějaké tvoje kuriozní zranění? No ne, já si pamatuju, ještě Petr Kouba měl nějaký kuriozní, ne? No, zranění. Divaně, jo. Divaně, jako. Nebo jak to bylo? Ví, jak to bylo. To nebylo jenom... To ne. Úplně Vana, divaně, jo. Já třeba Vana byla zástěrka. Vana byla zástěrka. Já třeba ještě, jak tady byly ty bitky, tak jsem měl takový zážitek vlastně s trenérem Hřebíkem, který mě držel pod krkem na tréninku. Jo. To bylo taky takový zajímavý. Jo. Jako tak, fyzicky tě normálně škrtil, jo. To byla sranda docela, no. Tak já jsem byl mladý, mě bylo tenkrát 16, a jako, že tě přiškrtil, jo? No, tě no, ne, jako mě se mnou coumal, ne, že by mě jako zakrkal, ale spíš tady takhle za... A za co to bylo? Špatný prostory jsem se pohyboval, myslím, no. Něco takového, špatně jsem se vracel.